Servus a vítejte. Všichni jsou vybavení bouchačkou a skoro všichni jsou vybavení plným počtem nábojů. Až na tohle, protože prostě našel jsem, možná, že jich tam je někde víc, ale možná, že jsem něco přehlídl, já nevím. Prošel jsem vlastně tady ten baráček, tady toho piču se vymrdanýho jsem chtěl sejmout, jenže tam to bylo takový všelijaký, ale prostě a zkrátka jsou všichni vybavený bouchačkou a teď já se podívám, jak bych to mohl udělat. Respektive takhle, jo, já to možná, hele, mám to uložený, takže v cajku. Dupr! Já jsem zapomněl, že jsem tam nešel s tímhletím a že tam ještě není čisto. Tak v tom případě bych možná mohl. To je dobrý nápad. Hele, blbečku. Tak, v tom případě bych mohl. Tak střílej, ale blbečku. Já jsem blbě stoupnul, kurva. Do prčic. Tady je nějaká bedna! Prdele, proč já jde... To prd... Puzo, blbečka! Moin. Jdi do hajzlu. Do... Ty vole, co jsi to posadu? Moin. Vždyť tam byli? Hele, lékárničku a bonus! Jabadabadu! Tak, jak jsme na tom s bonusem? Jeden útržek, mrdat, vole, nějaký bonusy vyjebaný. Tady potřebuju. No, to je ono. Tak, tady, ha, budeš mít. Akorát nevím, jestli. Jep. Dobrá práce. Tak. Ale do prdě dolů, ty blbče. Dělej na srmě. Nějak se to podařilo, to je jedno. Tak. No. Co no, vole? Srmě? Tak. Sahib. Jo, tak, ale byl... Takhle, vem si. Ne. Takhle, vole. Tak, díky. Tak, já bych to možná... Yes, sahib. Já to zkusím uložit. Ještě jednou. Znovu. Nebo že bych to dal znova. Jsem na to úplně zapomněl. OK, zkusíme to znova. Já vím, jsem idiot, pardon. Tohle úplně není profesionální, ale... vy mi určitě rozumíte. Tak. Ale brb. Tohle chci prohlídnout. Ten nemá nic. Tak. Srmě. Hej, ale. Co tam nějak zase, ty vole, zase. No nic. Tak to vypadni. No, to je fuk. Jak jsme na tom? No, není to zas tak špatný, takže... OK, hele, po případě, nebo v případě... To je hodně dobrý. Akorát, že ty vole... Co tam zasek, no? Jako, co s ním mám dělat, vole, do prdele? Tady někde najdu... Asi ne. Aha. No nic, kašlu na to. Ale blbost. Tak. Hele, zkusíme to. Počkej, já jsem chtěl... Yes, sir.
Tak to spust a teď pozor. Je jasný, že tomuhle rozumět nebudu. He's on his way. He is on his way. Dělej. Lez dolů. Jo, on tam pořád blbne. No takhle vylez, ty kreténe! Consider it done. We are ready. Ready? Tak ready, vole. Takže za prvý, počkat, tady to je deaktivovat. Takže všichni musí být aktivovaný attack mod, vole, neserte mi. Tak, všichni sem. Ty pojď sem. Do prdele, vy čuráci! Tak, a kolik jich tady přichází, ty vole? Miliarda vymrdaných čuk. No, to je jedno. Takže za prvý, takže takhle. Takhle. Já bych potřeboval nějakým způsobem nastavit, ne nastavit. Tady prostě... Ty vole, tohle je prostě v prdeli, vole. Let us go. Moment. Tak. It's about time. Ale jdu háje s časem. Tak, ty máš, nemáš. Yes. Ty taky nemáš. Okey-dokey. Ty taky nemá. Yes, sahib. Huh? All right. Yes. Počkat. Tak. Done. A zkusíme to. Zkusíme. Haha. Haha, kreténi. Tak, uvidíme, jestli se to tady nějak jako pohne. Yes. Okay. Počkat, takže. Okey-dokey. Ne. Ty pojď sem. Tell me. Sahib. Yes, sahib. Sahib. Yeah. Sahib. Huh? A musí být ještě... Jo, sahib. Tady je. Tak. Pojďte vy, kreténi. Dobře. Koneček je tam strašně moc, ty vole. Střílej, ty kreténe! Ty vole. No, úplně nevím, vole, bráško. Consider it done. Ty kreténe! Yeah. Tak. Ale blbost, takhle. Agreed. Jsem úplně jistý. Aha. Do prčic je tady. Tak, jako postupně tam přicházej, no, okay. Ale... To je super, ty vole. Good. To jsou kreténi. Ale já potřebuju, ty vole. Moment. Jenom tak jako safe, jako takovej mezistupínek, jo. Zkusíme to, jo. Já teďkon spotřebuju, ty vole, tady s tím. Good. Dělej, jdi do prdele, čuráku! Ty píču si vyjebanej! To se posr... Ty píču! Počkat, on je tady nějaký čuráček, vole. Aha. Ou! Oni nemají náboje do prdele, vole. Já potřebuju...
Aha. Ne, nemůžu. Ty ve, kolik tam je, kurva? Ty vole. Chlapi, kurva. Další dolů. No paráda. Počkej, kolik máš, ty vole? Co? Ty jsi ještě ani nevystřelil, ty blbečku? Zvláštní. Tak pojď další blbeček. Pic ho! Super. To je super, ty vole! Tohle je fakt jako super, ty vole. Hej, tohle je nářez, ty vole. Jak jsou na tom? Všichni v cajku, nebo ne? Hej, ale... Máš koukat sem. Ty asi koukej takhle, vole. Do prdele! Střílej! Do prdele! Jak to, že ty vole? Počkej. Jelej, stří... Ty debile! Aha. Jaký píčus po mně střílí? Aha. Já nevím! Já nevím! Boj. OK. Hej, já vůbec nevím, kde to. Já když vystřelím tady, tak jsem najednou, vole, terčem, vole, tady nějakýho útoku, ty vole, vyjebanýho. Vy kreténi! Střílejte po nich! Ty vole, tady je. Hej, a půjde to i tady. Nebo ne, já, ty vole, si úplně nechce to, vole. Já ho musím pak sejmout tady zase. Hej, ty vole, tady je stejně hodně pořád, vole. Tady je pořád stejně hodně, vole. Tak pojďte, kreteni. Počkat, ne, hele, zkusíme to jinak. Já prostě nechci přijít o nikoho, takže... restart load. Dáme to sem. Tady zatím jsou ještě všichni, že jo? Jo. Tak. OK, a budeme to ukládat postupně. Postupně, jak všichni budou. I'm ready. Tak. Moment. Ty vole, zase další. Kurva. A co ty tady vymýšlíš, ty mamrde? Dobrá. Ale jestli vyjde tady ta, nebo jestli zvládnou tuhle vlnu. Což by chtěli. Tak bych to uložil. Ha, super! Takže safe, budeme přeukládat tohleto, tam jako není o čem. Tak, a pokračujeme. Tak. Co tady ten pošuk? Okidoki. Tak, další dva, a já, nebo tři. Tak, super, další vlna je dole.
Tady si necháme ještě jedno druhýho. Sejmeme ho dneska. Nebo ne dneska, v této epizodě. V této epizodě ho sejmu! Pěkná, ty vole. No. OK, save. Proč ne? Tak, pojďte. Šup. Jsou kreténi, ty vole. To není možný. Další, ty vole, ale tam jich je ještě jak namrdáno, ty vole, to prostě nejde. To prostě nejde zmáknout, vole. Tak jako počkáme si, že jo, nebo jako... Tak, tady další. Super. Tak, já to teďkonc uložím zase, nebo ještě. Save. Ale prostě, když tam chodí jak kreténi, tak jako proč ne? Takže já potřebuji ale tady nějakýho... Ty vůbec... Jo, tady je ču... Jo, ty seš tady, ty zmrde! Ty seš tady, ty zmrde, vole, já tě neviděl, ty píčo! Já toho zmrda neviděl. Respektive já ho viděl, ale... Počkat, co ty? Vole, vydrž, já potřebuju... Ty máš... Yes. OK. Jdi do prdele, čuráčku. Už si mě sral pěkně dlouho, ty sračko. Tak, co ty? Sahib. Tak, ale blbost. Kurva. Sahib. Ne. OK. Ale blbost. Yes. No, to úplně ne. Do pr... Yes. Ti do hejzlu, ty čuráčku, vyjebanej! Počkat, nepotřebuješ injekci? Ne, nepotřebuje, nebo okay. Takhle. Nejspíš dostal přes držku, ale... Ty jich tam hodně, kurva. Dobrý. This is mine. Ne, ale ty pojď. Kurva. To prdele, teď ty potřebuješ, ale ne, už ty vole tu. Aha, yes, sahib. Tak. Yeah. Tak ale střílej, ty kreténe! No. Já nevím, jestli jsem tam něco... Deactivate, no tak to... Yes. Moment. OK, já bych to možná uložil, ale... Yeah. Ale tentokrát to uložím... Počkat, anebo... About time. Tak. Tady toho píču se vyjebanýho sejmu. Tak. OK. Tak. A zatím to necháme. Zatím prostě jedou, vole. Dobře.
Dobře. Dobře. No, je to. Já si myslím, že to můžu uložit, ty vole, ale jich tam pořád, ty vole, víc a víc, do prdele, fix! Tak, hele, uložíme to. Jo, proč ne, vole? Tak. Co? Tam byl ještě někdo nějaký pošahanej. No nic, jako je jich tam fakt jako pořád hodně, ty vole. Počkej. Hej, kreténe. Počkat, počkat, ne, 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 hele, tady jde další, super. Dobrý. Tak, a já myslím, že... Takhle. Do prdele, takhle střílej, ty kreténe! Díky. A co tyhle? No, tak to byla píčovina. To byla píčovina. Já myslel, že prostě posunu to tažení, vole. Do prdele, vole, on tam jde. Oni tam jdou pořád. Počkat, kolik jich máš? Moment, kolik jich... Hej, děláš si ze mě srandu, ty máš... Moment. Tady. Super! Tady máš, blázne! Tak, a já potřebuju... Moment. Počkat, tak to dáme, ty vole. Tady další jde dolů, to je v pohodě. Tady další jde dolů. Tady půjde další, tady půjde další. Tak. Moment. Moment. Já tam potřebuji... Já tam potřebuji nalákat, ty vole. Hej, kreteni! To je ten pošup. Jo, oni už jdou. Dobrý. Pic ho. Pic ho. Dobrý, jsem se lekl, ty vole. Tak, další. OK. Hele, ono se to pročistí, ono se to pročistí, v klidu. Ono se to pěkně pročistí, co tady to zelený, ty vole. Já nevím, ale... OK, tak. A teď bych to nějak mohl začít, ty vole, řešit a postupně... Hele, já ho prostě stejně potřebuji sejmout tady odsud. Nějak, vole, prostě snajperkou, že jo. Když si stoupnu sem... Jo, prostě sejmu, že jo, to je jednoduchý, ale... Co zase tady meleš? Ale počkat, jo, počkat, já mám tady... Eliminate, jo, jasný. Dobrý. No, tak vidíme, vole. Tak. Ale uložíme to. A postupujeme. Save. Okidoki. Tak. I'm ready. Takže. Ale hovno, já jsem chtěl mapu. Oni ještě půjdou, ty vole. Tak, dělej. Tak ho sejmi, ale! Tak seš dement. Tak co to kurva do prdele je, ty vole? Ten píčus tam stojí a čumí na něj, ty vole, čumí na něj, vole, blbec! Tak, tady jdou další tři, hele, já to nějak zkusím se teda posunout. Ale až po tady těch. Tak, tady bych to sejmul, tohle to půjde, jo, ty půjdeš taky do prdele, kámo. Dobrý, jeden dole. Druhej dole. Třetí dole, tak.
OK. Tak. Fajn. Tak, teď to uložím a jdeme dopředu, vole. Jasný. A jestli ne, tak se, vole, poseru z vás, vole. Tak. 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 Yes, Sahib. Ty vole, ale... Yes, Sahib. Sahib. Budeš jim krejt záda. Tak. Super. Dobrý. I'm ready. Tak jo. Tak pokračujem. Já musím se jim ocenit tam toho mamrda, vole, takže je to úplně jedno. Tak. OK, jdete další. Ty vole, pročistilo se to hodně dobře, ty vole. No nic. Já to teda uložím. Teď už teda, ale pořád jsem. Jasně, že jo. Tak, a jdeme na to. Teď už teda mám jenom sejmout tady toho mamrda a utéct. Dobrý, to by možná mohlo být. Do piči! Hej, co to je za čuráky? Já to prcám, vole. Jenom co opustím. Jenom co se tady, ty vole... Ty kreténe! No doubt. Dobrá. No, další den na porážku. OK, tak já se potřebuji dostat přes tyhle ty. Počkej, ty pojď sem. Jak jsme na tom? Děláš si prdel. Děkuju. OK. Nope. Takže hele, já to zkusím, počkat, já to zkusím. Moment, jak seš na to? Ne, jak jsou na to? Hele, pojď sem. Pojď sem. Potřebujeme tady ty nějakým způsobem sejmout. Takže jdu... Hele, zkusíme semhle. Ne, blbost. Zkusíme semhle. Ty zmetku jeden. To je kokot! I see. Ne jo. Ne jo. All right. Jo, ty seš tady, ty kreténe! No nic, jak jsou na tom? Dobrý. Tak. I see. Super. Super. Aha. Tak. OK, hele, zkusíme tohle mamrda. Ty vole! OK. Taky sniper, ne? Tak, tady máš. Jak jsou tady? Okay. Tady. Super. Ha, kreténi. OK. Počkat, co tady ty dva? No nic. Hele, jdeme. Počkat, počkat, počkat. Teď bych to uložil na další pozici. Ale půl hodinky a všichni jsou dole skoro. I like that. Do prdele. OK. Done. Tak. No nic, ty vole. Já vím, že to není úplně nejchytřejší. Je ten pošuk vyjebanej.
I see. Počkat, ale on tam nepůjde, on tam půjde tudy okolo, vole. Aha. To se mi úplně nechce, vole. Jo, počkat, ale tak to... Haha! Kudy tam půjdeš, ty vole? Tam půjde tady tou... I like that. To prčic, vole. Okay. Čumíš, co, blbečku? Já se tam nedostanu, no tak to mi poser, vole. Aha. To je kokot. A je to. No prdele, to jsou kreteni. No prdele, já nemám tu lékárničku, kurva! Do hajzlu, vole. Já nemám lékárničku, kurva! Do prčic, ty vole! Ne, tohle půjde, to dáme, vole. Tato epizoda skončí úspěchem, vole. Tak. Já jsem... No prdele! Aha. No prdele, ne, pojď dál, vole, běž. Ještě dál. OK. Ještě dál. Až za ně musíš. Tak. On tam půjde nebo nepůjde? Půjde. Dobrý, je to kreten. Tak. Kde? Jo, oni jsou ještě tady pořád. OK. Takže. Kamaráde. Počkat, ne, tady ty vezmem. Dobře, oni jsou teďkonc jako tady nejsou, respektive sem se už nedostanou. Nevím, jak teda tady ten pošuk vyjebanej. No, uvidíme. To je debil. To je debil. Střílej, střílej, střílej. Super. Ale dáme to takhle. Sahib. Ty pojď sem. Yes, sahib. Ty kreténe. Jako když já vezmu jinýho, vole, tak... Sahib. Yes, sahib. Ale nechoď tam. Ty kreténe! Yes, sahib. Sahib. Tak jak to, že teďka jsi, vole, tenhle jde, vole? No nic, potřebujeme se ještě dostat, OK, hele, takže... Uložit... Jo, dáme to sem. Tak... A jak jsme na tom? Takže potřebuji se dostat semhle, se všema. Respektive, kde je ta poslední, do prdele, vole, to jsem nechtěl, kde je ta poslední věc? Tak, kde pak to je? Tady. To znamená, že já tam stejně budu muset nějakým způsobem, jo. Takže, hele, tady toho, já na to seru, já beru tohodle. Počkat, počkat, ne. Pojď sem. Vy všichni. Pojďte. Semhle. A mezi tím. Crystal clear. Bude tenhle, jenže ty vole, tady to si úplně rozházím, vole, do píči, to se mi nechce. Kde je ten podělaný, vole, člun? Jo, tady. Musím stejně celý projít, takže stejně musím všechny zabít. I like that. Moment. Počkat, počkat, já to zkusím jinak, vole. Já to zkusím trošku jinak.
Počkat. Yes, sahib. Tak. Do prdele. Ty velký píčus! Asi už je mrtvej. What are our orders, sahib? Tak. Yes, sahib. Ty? Me? Pojď sem. Ty kreténe! Ale no tak. Je do hajzlu, piču si. Done. To je kokot. Hej, tak jako děláš si prdel. Počkej. Prohledej ho. Jenom bouchačku. Hej, kokot. No. Do prdele! Ty čuráčku. OK. Ne, já prostě chci sejmout všechny, vole. Tenhle nemá bouchačku, vole. Jsi ty. Do prčice, já potřebuju. Ale ty nikam nechoď, vole. Já to potřebuji nějak, ty vole, tady obtočit, obkroužit, vole. Já vím, že bych se na to už mohl Prdele. Ty kreténe. I see. Ty vám nevím, kde seš, vole. All right. OK, už nikde. Blbec. I like that. Tak. Tak dělej, ty vlastně si měl vzít léčitele. Tak. Já prostě sejmu všechny, vole. Mě to nezajímá. Tak kde seš, ty kundo? Počkat, kde mám? Dupr! Ty jsi kokot! Aha. Done. Do prdele, to jsem nechtěl. Don't think so. Do prdele. Tak, víš co, pojď blíž, kámo. Kolik vás je ještě? Tady ta skupinka. Tak, ty půjdeš, vole. Oh no. Do prdele. No. Do píči, vole, já jsi to posral, vole. Tak, moment. Kolik jich ještě je? Hodně, vole. Prčic, vole. Tak počkat, já to zkusím. Ale ty máš, co, jo, tady, ne, ty nemáš. Nebo to seš ty. Jo, ty máš taky si. Nebo to je tam. Ne. Tak koho mám? Já tady nemám nikoho teď konc. Aha. Tak to jo. Teda, počkat, sem. Ne, já potřebuju se dostat. Kurva, kde máš? Kde máte tu loď, vy kreténi? Jo, ta... Hej, vole, kde máte tu loď, vy debilové?
To dále vole, kreteni, neserte mi ty vole. Jo, tady. To znamená... To znamená, že já musím přes most, tady tuhletu. Aha. To pořád tomu nerozumím, nevadí. Tak, počkat, pojď sem. Ne, ty krete... Ty umíš plavat? Proč mi to někdo... Já se z toho poseru. Okay. Aha. No. Oh no. Ty vole. Okay. Tak. Moment, jak jsme na tom? Tady to bych chtělo. Yes. Ty čuráku! Kdo po mně střílel? Jaký píčus? I like this. Do prdele. Ty seš normální kokot, vole. OK. Haha. OK. Počkat. Ne, nechoď tam. All right. Dobrý. Aha. Ne, to nic není. Tak, pojď sem. Počkat, kde jsou další ty vole? Tady nějaký pošuk? I see. Ty vole! Kde seš ty krete? Ty jsi debil, vole, ty jsi normální debil, vole! Já to musím stihnout, kurva, do prdele! Ty vole! Tak jo, tak když můžeš do vody, ty blázne, tak můžeš do vody, vole. Tak to trošku urychlíme, vole. Tady nějaký... To prdele, vole. Tak počkat, zkusíme. Zkusíme sem. Ale hovno. Tohle to jsem chtěl. Aha. Tak dělej, ty vole, kurva, vole. Běžíš strašně pomalu, blbečku. OK. Ale... OK. Tak jste debilové. To je kokot. To je normálně kokot. No. To je normální debil, ty vole. Oh no. To říkám. Super. No, já bych to mohl uložit. Tak do prdele. Dobrý, kurva. Do prdele. Ty jsi kokot. Potřebuji někoho s lékárničkou. Ne. Aha. Tak.
OK, dělej, potřebuji tebe s lékárničkou tady. Tak, sejmem. Nevím, já to zkusím nějakým způsobem. Jo, počkat, on tam je. Good idea, I suppose. Ale... Already there. Ty debile, píčo, vole, kurva, jak to, že tam ještě nejseš, ty co? Tak, zkusíme tohle vyléčit. No, oh, nefunguje to. Dobrá. Yes. Tak seš kokot. Done. Jo, done, vole. OK, tak to zkusím. Ty vole, já nevím. I see. Ale pryč! I see. A vy jste kreteni. Yes. Done. Počkat. Se tam úplně nechce, ty vole. Se tam fakt jako vůbec nechce do toho, ty vole. Zkusíme to. Ty kráso. Ty kráso, to bylo drsný. Yes. Ne, počkej. Kolik vás ještě je, ty vole, čuráci, vole? Tady lítáte jak debilové, ty vole, tam a zpátky, kurva, nemůžete chvilku postát, vole? Píči, blbečku jeden. I see. Počkat. Jo. Tak. Nemůžete, ty vole, chvilku do prdele postát, kurva, do píči. Yes. A. Dobrý, sereš, vole, blbečku. Tak, kde je další pošuk? Nebo respektive dva. Tady ten zasraná kunda, vole. Mě nesejme, vole. Crystal clear. Počkej. Okay. Takže takhle, kolik jich máš ještě, ty vole, tady je takovej... To prčic. OK, kolik ještě? Tady jeden, a tak ten jde do prdele. I like this. Jdi do hejzlu, kreténe! Nesr... Ty vole! Aha. Tady ještě jeden. Hej, ale... Kurva, vole! Tak seš ču... Do píči! Ty vole! Super, já to mám bez uložení. Do prdele, zase ty vole bez uložení. Do prčic, vole. Kurva drát. Tak, počkej, tak to vezme odsuť, vole. Do píči, ty vole, sere mi tak svině, vole. Done. Aha. Tak. OK. All right.
Ale mohl jsem zkusit vystřelit ještě na dalšího do prčic. No, mohl jsem, ale tak. I see. To jsou kreténi. Oh no. Jisho! No. Jisho! Oh no. Tak, super. Crystal clear. On jde tudy, vole, píčus. Aha. Tak, jdi do prdele, čuráčku. All right. Dobrý. No way. Tak, OK. OK. Jak jsme na tom? Jo, aha. Super. Crystal clear. Zkusíme to teda, no. Tady nějaký pošuk ještě ulítanej, vole. Yes. Tak. Počkat, já to zkusím uložit konečně, vole, protože jsem kokot, vole, safe. Tak, okidoki, ty vole. Aha. A teď, kde seš ještě ty? Jo, tady jsou dva, vole. Do prdele, vole. Jo, oni šli do hejzdu. Dobrý. Tak to zkusíme vzít tady, no. I like this. Počkat, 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 počkat. Jo, hovno, vole. Ne, takhle ne, vole, takhle to neskončí, ty vole! I like that. Já totiž nevím, jo, tady jsou. Aha. Tak. No. Done. Ne. Stávej. Done. I see. No tak. Tak, jak jsme na tom mapově? Okay. Celkem slušně. Takže, kde to je do prdele? Jo tady. All right. Pojď sem. Všichni, moment. Tady. Takže sem. A tyhle ty vezmu taky, vole, to jsou kámoši. Tak, tady už by se nemělo nic stát, takže máme další misi, ty vole! Jako nebylo to zas tak jako těžký. Počkat, kde má, ty máš lékárničku? Ty máš lékárničku. Jop, je tady. Super. Tak mu, tak ho trošku musíš vyléčit. Tak, co vy chlapi? Hej, jako, do prčic. Tak jo, nastup. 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 Ty taky. A vy prostě hol tady budete muset zůstat, no. Sorry, chlapi. Mějte se a díky za pomoc.
Hotové! Tak, jdem se podívat na hodnocení. Ne, na to prcám. Jdem se podívat na hodnocení. Co mi... Počkat, tak jsme na tom, tyma máme. Dobrý, celkem jsem to stihl na čas. Takže, mission time... Secondary, jo, tam nebyly žádný. Hodinku, super. Neutralizovaný všichni... Ty vole! Without shooting. Without killing. Not being injured. Dobrý. Not being detected. Tak to jsem byl. Nic. Tři hvězdičky. Já jsem spokojený. Víte co? Prcat. Dáme si... do prdele. Sluně. Tak jo? Ty pičo, tady je zamrdáno. No nic, ale... Počkat. Já to dám. Exit, OK. A teď když dám tohle, tak mám... Jop, a mě to řekne, takže podíváme se na to v příští epizodě. Uvidím, jaký budou úkoly, na to se koukat nechci. A zase příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.